Ať to trošku rozvedem, tak víceméně, než se pustíme do diskuze, která bude výživná, tak Roman zahájí prezentací, trochu nám řekne něco o CoinMateu, pak nám František řekne trošku něco o Checkom.a a Radim nám řekne, jak teďka to páchají blockchain legal a co tam tvoří. Já bych představil CoinMate, já jsem její spoluzakladatel a ředitel největší české kryptoburzy. A my se specializujeme na to, že my nejsme směnárna, ale máme obchodní páry v korunách. A jsme tady od roku 2014. A co tam máme dál? Naši myslím, že každý by měl vlastnit krypto, že my se soustředíme na to, aby jsme krypto zpřístupnili všem, to znamená těm začínajícím. A na čem jsme dělali tento poslední rok? Zjednodušovali jsme právě to rozhraní, přidali jsme pravidelné nákupy, takže když se tam přihlásíte, tak v hlavním menu si můžete založit trvalá, který posíláte pravidelně každý týden nebo měsíc a ono se vám to automaticky konvertuje do krypta, takže je to takový DCA, který vás baví toho emocionálního stresu, který je s tím spojený. Přidali jsme vklady kartou a máme OTC desk, což je nakupování velkých objemů pro institucionální klienty, takže pokud víte o někom, kdo by chtěl nakoupit velké množství, tak my to zprostředkujeme. No a na čem děláme teď? Připravujeme se na regulaci, o které dneska budeme mluvit. A my víme, že to bude velký a komplikovaný, takže narůstáme tým, teď už je nás 30 a víme, že aby jsme prošli MiCou, tak bude nás potřeba ještě víc právníků, ještě víc úředníků a budeme hodně papírovat. No, takže můžeme plynule přejít. Jo, ještě mám zmínit, že hledáme taky vývojáře. Stavíme interní tým, protože některé ty regulace, které tady budeme zmiňovat, se věnují tomu, jak máme zabezpečený backend, celé IT a servery, aby jsme vystáli potřebám té regulace. Tak předám slovo. Tak Františku, jestli můžeš v rychlosti něco o Checkom.a, co ta zkratka vlastně znamená? Jo, znamená to Česká kryptoměnová asociace, ještě jednou všechny vítám, díky bože, že jste si našli čas přijít na tenhle ten panel, který možná se pro vás bude znát, nevím, podle názvu nudný, ale je to fakt důležitý. A Česká kryptoměnová asociace, mluvím po Romanovi, což je celkem příhodný, protože to byl právě CoinMate, ještě jsme teda byli ve Velké Británii, který vlastně inicioval vlastně vznik něčeho takového, jako byla Česká kryptoměnová asociace. Původně jsme byli pod Českou fintechovou asociací, pro někoho krypto a fintech jedno jest, já si to úplně nemyslím. Každopádně jsme si založili asociaci vlastní, která sdružuje, bych si dovolil tvrdit, ty největší obchodníky s kryptem u nás a toho, co se snažíme, je od roku 2020 přinášet nějaký standardy jednání na tom trhu, aby ten spotřebitel byl chráněný před nějakými fraudy, protože ať chceme nebo ne, tak v tom kryptosvětě prostě k nějakému nekalému jednání dochází, k tomu asociace vydává své standardy, povedlo se nám přesvědčit člověka z České národní banky, který se brzo stane kryptoombudsmanem. A bavíme se s těmi, kteří tu legislativu připravují, ať je to buď Ministerstvo financí nebo Česká národní banka, bavíme se i s evropskými regulátory, bavíme se se soukromým sektorem, tady s Radimem z Blockchain Legal, který jsou vždycky tady pro nás a pomáhají nám připomínkovat ty budoucí pravidla tak, aby to podnikání bylo aspoň trošku únosný, abyste z něj mohli těžit i vy. No a v neposlední řadě se setkáváme s vámi na takovýchto akcích, jako je tato, ať už s fanoušky krypta, anebo s těmi, kteří si krypto kupují, protože v něj věří. A co máme za sebou? Za ty, řekněme, necelý 3 roky, a co jsme se do toho pustili, se té práce opravdu udělalo spousta. Spousta se z ní udělalo dovnitř, až teď vlastně přicházíme s nějakými prvními výsledky ven. Asi to největší, co se povedlo, myslím si, že Česká republika je jedna z mála zemí globálně, která mluvila o kryptu na úrovni parlamentu. Bylo to pár týdnů, už to možná bude nějaký měsíc zpátky, kdy jsme v Senátu České republiky mluvili o tom, jaký bude přístup České republiky ke kryptu a k našemu velkému potěšení jsme se dozvěděli, že napříč politickými stranami a snad ty úředníky
s pár výjimkami, tomu kryptu tady všichni fandí, takže já věřím, že nás čekají pozitivní zítřky a že tady CoinMate a další tady s námi budou dále. Tak a teď bych si dovolil možná předat slovo. Radíme, tak pojď, než se pustíme do diskuze, co tak na to. Aktuálně v blockchainu. Tak ahoj všem, já se jmenuji Radim Kozub, jsem z advokátní kanceláře Blockchain Legal. Aktuálně už je to, začali jsme 7. rok, co jsme kancelář otevřeli. Kryptem se díváme zhruba od roku 2014 postupně. Co se týká týmu, tak je nás tam 6 aktivních právníků. V tom jsme aktuálně na trhu největší, že máme naprostou majoritu. Samozřejmě pokud si pod tím vybavíte nějaké skemy a podvody a financování válek z té špatné strany, to rozhodně neděláme. Jo, tak asi takhle poposednu. Dobře. No, každopádně za těch uplynulých 6 plus let jsme založili taky projekt kryptoregulace.cz, což přímo souvisí s tím, co tady dneska budeme dělat. Jak jsem to tam popsal, tak cíl je být taková jako Noémova archa pro kryptobiznis, protože i když celkem nesnáším katastrofické uvažování o čemkoliv, tak poprvé v životě, asi v tom profesním, mám pocit, že se tady nějaká katastrofa žene. A k tomu, abychom ji předešli, bude potřeba docela multioborového uvažování, rozlížet se nejenom po Česku, ale i po okolí, primárně v EU, ale možná i po světě, aby zkrátka dobře to, co tady v kryptu se dokázalo vytvořit, tak aby to mohlo i přetrvat. No, tohle my za sebou nemáme, když... Tak jsme to nějak dali takhle dohromady, no. Už víte asi všechno. Takže já myslím, že na úvod to stačí. Díky a předávám slovo tady panu moderátorovi, ať se do toho opře. Super. Dík moc. Já slidl potřebuji. Dobré kryto. Víceméně o čem se dneska budeme bavit. Pořád se zmiňuje nějaká regulace, pořád se mluví o tom, že se něco bude regulovat. To těžiště nějaký dnešní diskuze bude okolo Miky a hnedka na začátek, ať si trošku srovnáme hladiny, protože my jsme o tom tady už mluvili minulý rok, od té doby se něco málo změnilo, takže na začátek poprosím Františko Radime, jestli nám můžete říct, co to ta regulace znamená, co vlastně Mika znamená, jak pro uživatele, tak i pro samotné kryptobiznesy a v jakém časovém horizontu vůbec nějakou regulaci můžeme očekávat. No, tak my se zkusíme s Radimem teda toho nějakým způsobem chopit společně. No, Mika, co to znamená? Já bych to možná uvedl tím, že nějaký rok a půl zpátky se nám, já jsem se měl možnost bavit s lidma z globálních burz, jako třeba Coinbase nebo Kraken, smáhli, co to v té Evropě zase vymýšlíme, že ještě tady nemáme žádný pořádně business case a už jako vymýšlíme tady x let regulaci. No, čas jako by tomu nechtěl a dneska vlastně ty stejní lidi dneska hovoří, jo, my bychom teďka něco takového potřebovali, protože my v Americe vůbec nevíme vlastně, jak se máme chovat, jak se k tomu máme stavět, regulátor si ty vlastně nejasný pravidla vykládá jednou tak a jednou jinak. No a Mika je evropský pravidlo, které vzniklo v Evropě, bude platný ve všech členských státech a bude do budoucna upravovat způsob a principy fungování všech jednotlivých kryptobiznisů. Asi určitě Radim by mě doplnil všech, zejména centralizovaných biznisů, protože oblast DeFi a NFTček je to tak, Radim. Je to, že? Tak, ale pozor na to, protože v konečném důsledku si myslím, že se to masivně propíše i do oblasti DeFi a NFTček. Jednak proto, že zdaleka ne každé DeFi je DeFi, protože tam potřeba fakt jako velké míry decentralizovanosti té infrastruktury a toho řešení.
A jednak plus u NFTček je to vlastně ta opravdu jako unikátnost, takže ty jako kolekce, série a tak prostě tam spadat budou. A druhá věc je, že na jakémkoliv styku s tou regulovanou entitou v podstatě se bude s tím muset jako i ten decentralizovaný svět vyrovnat, takže si myslím, že ten tlak jako probublá dost silně i sem. No, ale řekněme, že těch centralizovaných primárně řešení určitě se to dotkne naprosto všech a za mnou vlastně byste měli vidět možná tady ty jednotlivý obchodní modely, kterých se to zaručeně dotkne, přičemž to časování je už dneska poměrně zřejmý. Řekněme, od tohoto měsíce poběží 18-měsíční přechodový období, kdy budou mít ještě evropští regulátoři čas na tu kostru, kterou Mika představuje, vymyslet, jak budou vypadat to maso a ty šaty, a po těch 18 měsících CoinMate a ostatní centralizovaní hráči budou mít 18 měsíců na to, aby v nějakém členském státě získali licenci. Ta regulace, bych řekl, binární, to znamená, že buď to povolení máte nebo nemáte, v případě, že ho mít nebudete, tak nemůžete pokračovat. Takže co se týče zhlasování, od dneška za 3 roky tady budou moct fungovat jenom biznesy, které budou mít povolení od příslušného regulátora. Je to tak, že? Radíme. Je to tak. Já to možná doplním, že to je taková věc, o které se tolik nemluví, ale bude tady vlastně jako jedna výjimka v praxi. Ta výjimka se jmenuje reverse solicitation, jo? A v praxi to znamená, že pokud nějaký provider, který nemá tu licenci tady a není samozřejmě usazený v rámci EU, ale třeba v USA, prokáže, že ten klient přišel za ním a není to, ten obchodní vztah není důsledek jako marketingu a toho, že on šel za tím klientem, tak vlastně bude moct tu službu poskytovat. Jo? A to je třeba něco, kde já vidím jako určitý potenciál i pro ty, kteří třeba nebudou schopni na tu Mika licenci dosáhnout. Jo? Může to být i potenciál pro to obcházení jako cílené, ale myslím si, že to spíš bude praktická nutnost, protože jak třeba můžeme teďka vidět, že jo, tak ty licence jako určitě nemůžeme čekat, že jich tady budou stovky, ale ten přístup bude spíš restriktivní. Takže s určitými výjimkami, které uvidíme, jak budou vypadat v praxi, tak bude. Já bych to nechtěl jako zatěžovat tady posluchače, kteří se dostavili jako jenom jako právníma věcma, tak možná bych jenom představil ještě ten druhý kus regulace, poměrně významný, a to je AML 6. A to je regulace, která se týká boje proti praní špinavých peněz. Určitě vy, kteří obchodujete na nějakých platformách, tak znáte, když se vás někdo doptává, jaký je zdroj vašich prostředků, který tam vkládáte, co s těma penězma chcete dělat. To není jako, že by si to ty burzy nebo směnárny zjišťovali z plezíru. To je povinnost, kterou oni dneska mají. A tyto povinnosti se budou do budoucna nadále, řekněme, jako posunovat tím, budou se zpřísňovat, a to zejména v rámci předávání informací o příjemci, odesílateli i kryptotransakcí. Tohoto pravidlo se jmenuje Travel Rule. Předpokladem je, že bude platit od roku 2025. Bohužel kryptosektor, který je považovaný ze strany regulátoru za rizikovější než ten standardní finanční, tak není zde žádný limit pro oznamování těchto informací. Bude tam mezi těmi subjekty, které budou mít licenci, 0, to znamená, budou si muset mezi sebou vyměňovat informaci o všech transakcích. Nicméně vy, pokud si budete na svoji oblíbenou směnárnu o burzu zasílat své kryptoprostředky, třeba právě na CoinMate, tak tam ten limit bude 1000 euro, což znamená, že v případě, že to bude nějakých, dneska je to kolik, 24 tisíc, 25, tak žádné ty informace, ty požadavky se uplatňovat nebudou, takže... Já bych jako k tomu, jo, mně přijde, že tady se změní jedna zásadní věc v tom AML KYC světě, jo, protože řeknu příklad, když se dneska kicnete prostě vůči bance a kicnete se vůči provozovateli kryptomatu, tak z toho praktického hlediska, toho, kam ty informace můžou dotéct, jako jaký mají dopad na nějaký váš finanční profil, je to fakt nebe a dudy, jo? Protože ten provozovatel kryptomatu to má u sebe, nějakou dobu to archivuje, když to není vyloženě podezřelá transakce, což
fakt jako jsou výjimečné případy, anebo nepřijde kontrola z FAU, tak to ani nikomu jako neukazuje. A i ta kontrola z FAU neznamená, že jako si vezme všechny údaje, někde to skladuje. Když se kicnete bance, tak ta banka v podstatě funguje na půl jako úřad, jo, má jako zařadí to do různých scoringů, do různých svých interních procesů, prostě úplně jako jiný způsob nakládání s tou informací. Travel rule tohle jako bohužel změní v tom, že vlastně to, co vy někde přenecháte osobě klidně tomu provozovateli kryptomatu nebo směrání a tak, tak se bohužel jako může dostat jako úplně všude, protože to bude takzvaně jako cestovat s tou vaší transakcí. V tom já vidím jako největší rozdíl, ale zároveň největší mínus. Romane, co pro tebe a pro CoinMate znamená vlastně přijetí MiCA? Teďka když vezmu, CoinMate nějakým způsobem funguje, za 3 roky od teď, v čem se změní? Co to pro vás znamená, co budete muset implementovat, kolik vás to bude stát, co to vlastně je? Znamená to obrovské náklady. Já mám zatím zkušenost jenom s malým vydavatelem elektronických peněz nebo malou licencí a i tak to bylo náročné každý měsíc reportovat transakce, objemy a co se tam děje, to mít kontrolu od FAU, jak se plní zákon AML, potom ty technické zázemí, vlastně splňovat hromadu pravidel, takže ty náklady na provoz burzy se několikanásobně zvýší, si myslím, že to je ten hlavní jako zátěž. Naproti tomu vidím velký zájem ze stran institucí, které by rádi do toho kryptosvěta vstoupily, protože vidí poptávku od lidí, od uživatelů, kteří by rádi jako to měli oficiálně od již existujících takzvaných tradičně finančních institucí, kteří to dělají dneska a oni nemůžou, protože se nemají opřít o jaký zákon. ČNB jim říká, hele, my vás prostě budeme kontrolovat, že to je rizikový, nejsou nastavený pravidla, takže oni se tomu radši úplně vyhnou. Takže na jedné straně na jedné misce to je obrovský náklady, práce, administrativa, splnění hromady pravidel, na druhé straně se otevře další fáze adopce skrz již existující instituce, kteří budou moct participovat na kryptosvětě. Radíme, Františku, co to znamená pro uživatele? To znamená, ten MiCA primárně míří na biznesy, mě jako uživatele nedává žádné povinnosti, nicméně ten cíl je, aby to ovlivnilo nějak mě jako uživatele, mě to primárně chránilo. Co to pro mě prakticky bude znamenat? Zlepší se nějakým způsobem moje postavení, případně jak? Jo, možná já začnu, radím, mě určitě doplní to, co se určitě zlepší a to, co bychom o té regulaci nemluvili jenom negativně, tak rozhodně už by se nemělo stát nic podobného, jako se stalo v Americe s FTX, kdy nějaký provozovatel obchodní kryptoměnové platformy si v podstatě ty klientské peníze vezme a libovolně investuje podle nikým neschválený, nezjištěný, netransparentní svý obchodní nebo investiční politiky. Tohleto pod MiCAou nebude možný, klientský majetek bude jako striktně oddělen od provozního majetku ty dané platformy, takže by se dalo říct, že v případě nějaký třeba insolvence ty dané platformy, tak ty klienti se budou schopni k těm svým prostředkům dostat a budou tě tím chráněni. To je určitě, jako bych řekl, ten jako nejpozitivnější přínos, který ta regulace nabízí. To, řekněme to méně trošku pozitivní, je jako ta neuměřitelná administrativa, která teda samozřejmě spadne na to uživatele, protože jak jste dneska zvyklí v bankách, že musíte podepisovat jako x desítky papíru, abyste si otevřeli bankovní účet, tak tohleto se teda bohužel nevyhne ani tomu světu krypta. To znamená, očekávejte, že prostě ty procesy onboardingové vaše nebo obchodování s kryptem a už se bude rozlišovat, jestli to krypto je víc nebo méně rizikový, tak bude zatíženo prostě jako touto neuměřitelnou administrativou. Takže je to vždycky o poměřování. Já jako spotřebitel bych řekl, že vlastně bych to vlastně i vítal, tu regulaci, jako nově vstoupivší do toho sektoru, protože tady opravdu budou jasný pravidla, které mě mají chránit. Samozřejmě na druhou stranu musím přijmout to, že
se budu muset podřídit i tomu prostě podepsat a některé služby mi třeba budou i zapovězeny jako nově vstoupivšímu klientovi, nějaké rizikovější. Já bych byl rád, kdyby to bylo tak, jak říká František, co se týká hlavně těch jako velkých průšvihů. Jistý si tím teda nejsem, protože i třeba v bankovním sektoru, že jo, v posledních 20-25 letech prostě vznikly schémata, které, byť ten sektor je regulovaný, tak vlastně byly jako extrémně toxické, takže nevím, jestli se, jo, FTX znova asi v téhle podobě se opakovat nebude, ale je otázka, kolik je tam vlastně potenciálních dalších takových rizikových scénářů. Jako u těch burz a tak dál souhlasím s Františkem, určitě můžeme čekat změnu i u těch jako jiných typů providerů, protože třeba poradenství bude regulovanou činností. Takže teď je otázka, jako, jestli to bude dobré nebo špatné, každopádně kdokoliv vlastně bude poskytovat nějaké investiční rady a tak dál v kryptu, tak bude spadat pod tu regulaci, bude prostě muset dodržovat nějaká pravidla. A ještě teda, co se týká těch dalších věcí, je možné, že tady vzniknou jako víc institucionální služby. Jo? To si myslím, že vlastně říkal Roman, že tak jak institucionální klienti do toho budou chtít jako vstupovat, tak vlastně začnou vytvářet jako úplně nový sektor, který bude by design mnohem blíž vlastně těm stávajícím jako regulovaným investičním možnostem, když to tak řeknu. Jo, a vytvoří se tady ještě nějaká nová vrstva. A teď je jako pro mě asi největší otázka, co to vyvolá v celém tom jako decentralizovaném lomeno, decentralizovaném private světě krypta, a tam se přiznám, že spíš jsem skeptik, vidím to tak, že fakt to na něho jako bude tlačit, takže protože kdokoliv vlastně se postaví za nějakou platformu nebo za nějaký projekt i v té privacy oblasti, tak musí počítat s tím, že se po něm prostě bude něco chtít z pozice té regulace. Jo. Takže určitě tady pořád budou projekty, které jsou jako hardcore decentralizované a hardcore private, ale myslím si, že jich bude ubývat a že i u těch služeb, které dneska používáme jako vlastně decentralizované nebo tak k ním přistupujeme, takže musíme očekávat to, co popisoval František, a to je víc a víc papíru a prověřování a prostě nějakých vstupních bariér. Já jenom doplním, sice mám roli moderátora, ale věnuju se tématu taky. Já mám na to trochu jiný pohled v tom ohledu, že já to nevidím tak pozitivně, co se týče přínosu, protože z praxe vlastně ty největší pracárny, co se v kryptu dělají, tak to jsou skemy, které budou pokračovat i tak. Jo? To jsou takové ty věci, že mě kontaktuje někdo přes WhatsApp a prostě vytáhají ze mě keše. A to je nelegální už teď, to je regulovaný už teď. Je potřeba říct, že vlastně my regulaci máme už teďka na krypto, protože máme regulaci na všechno danou trestním zákonem. Jo? Takže tam takový ty nejbrutálnější schémata, kdy někoho chci podvíst, tak tam už je to zregulovaný v tuhle chvíli. Tam si myslím, že ta Mika žádným způsobem nepřispěje. Co je další faktor, co je podle mě potřeba říct, tak vlastně jako všechno, kde přesouvám náklad na poskytovatele, tak ten to musí přesunout na uživatele. To znamená, že prostě někdo ten náklad na administrativu dodatečnou bude muset tomu Coinmateu zaplatit, aby prostě ta marže se tam udržela. Takže tam je ještě další faktor toho, že byť to uživatele chrání, tak vy jako uživatele za to všichni budete platit. To je jenom můj vstup. Chcete k tomu něco dodat? Nebo to, co říkáš, jako takhle, jo, tam je asi rozdíl mezi těmi vlastně extrémními případy a tím, nakolik ta jako ty procesní požadavky na to třeba, jak řídím rizika, jak prostě pracuji s těmi prostředky a tak dál, jako nakolik tohleto může vést jako k většímu standardu ochrany toho klienta. Já taky jako si tím vůbec nejsem jistý, že to tak bude, je dost možné, že ne. Ale spíš bych to viděl asi u těch jako relativně menších struktur, které to prostě můžou mít jako víc v panku.
Já jsem viděl několik případů jako naživo, kde takové to myšlení, přemýšlení o tom, co jsou moje peníze a co jsou klientské peníze, se jako dovede velmi rychle slít. A často je to vlastně projev nějakého jako mindsetu, jo, kdy ten člověk se mu jako zatmí před očima a najednou si myslí, že už má tolik peněz, že si může dovolit mixovat tady tyhle ty dvě kupky. Jo. A kdyby k tomu aspoň teda ta regulace pomohla, tak bych byl rád, jistý si tím nejsem, ale bylo by to fajn. Skemy budou furt a... Jo, se v zásadě jakože rozhodně bude uvidíme, platit to, že pokud vás někdo chce okrást jako velkým, tak vás okrade, jenom to bude sofistikovanější, takže si s tím bude muset dát víc práce. Další téma jsou banky v Čechách. Jo, teďka jsou to asi dva měsíce, tak Raifka vypověděla všem kryptosměnárem bankovní účty. Je super problém, si nemusím říkat, v Čechách pro banku, pro kryptobiznis založit účet. Je Mika něco, co tomuhle nějakým způsobem jde naproti a co tomuhle pomůže? Já si myslím, že ne, protože zase mám zkušenost z toho TradFi, kdy poskytovatel platebních služeb malého rozsahu, to, že má licenci, ještě vůbec neznamená, že mu banka bude otevře účet a bude mu provádět platby. Takže banka se na každý případ dívá individuálně a pokud má jakýkoliv důvod tu službu neposkytnout, tak jí to nemůže být vnuceno. Takže záleží na té rizikovosti. Ono samozřejmě to, že už bude regulatorní rámec, pro tu banku je to méně rizikové, ale že by zase jako okamžitě začali všem otvírat bankovní účty, to nelze čekat. Ty, kdo možná už projevili, že to dělají dobře a správně a podle zákona, tak je pravděpodobný, že už jim ten účet nevypoví, ale ten nárok na otevření účtu si nemyslím, že se úplně jako zlepší. Jo. U nás v Česku je taky problém, že, to už jsem říkal několikrát, že naše bankovnictví je fakticky vlastněno zahraničními subjekty. Je to až 90% bilanční sumy je vlastněno matkami ze zahraničí a ty si hájí zájmy jejich matek a ne zájmy České republiky. Takže oni pokud to, že bude krypto něco velkého, to ví všichni, potají se na to připravují, aby využili tuhle novou vlnu technologie, ale protože velká pětka tady u nás je z Francie, z Rakouska, z Belgie a jiných zemí, tak oni si připravují to custody a ty služby tomu retailu v místě jejich matek a tady nám to bude potom naservírováno. Takže my jsme tady docela jako v blbý pozici, máme tady velmi přísného a konzervativního regulátora, máme tady velmi silné banky se zahraničními vlastníky, takže my jako čeští podnikatelé na tom tady nejsme úplně dobře a obáváme se toho, že ty proaktivní státy, které fandí lokálním podnikatelům, tak tomu půjdou naproti a potom si pasportizují tu službu a vlastně jako hrozí, že český trh bude spolknutý zase zahraničím, jako už je tomu v bankovnictví. Já k tomu vlastně nemám skoro moc co dodat, jakože ten předpoklad samozřejmě všichni jakoby vnímají, že když se přijme regulace, že ten přístup k bankovním účtům nebo službám by měl být jednodušší nebo standardizovaný, ale o tom to Mika jakoby příliš nemluví, ta jenom říká, že v případě podání ty žádosti musíte prokázat samozřejmě i vedení účtu ve zvláštním režimu, to je ten účet, kde máte složený ty klientské fiat prostředky případně a tam potom regulátor to kontroluje, jestli tak skutečně tak děláte nebo ne, ale neobsahuje nikde jako povinnost pro to nějaké soukromé bance vám toto otevřít, takový účet. Nicméně, jako, ačkoliv v rámci jako České republiky a nejenom teda tady, ale se na to upozorňuje již několik let, tak paradoxně zrovna teda jako evropský regulátor, evropský orgán pro bankovnictví nedávno vydal své guideliny, to jsou takový obecný pokyny, soft law, o takzvaném deriskingu, kde jako zdůrazňuje vůči těm jednotlivým národním regulátorům, že mají kontrolovat zda nedochází k nějaké formě diskriminace nějakého odvětví ve vstou právě k přístupu k něčemu tak základnímu, jako je mít access k platební infrastruktuře. Takže tyto guideliny budou platné u nás, takže Česká národní banka toto bude muset prověřovat. Konečně už jsme se teda možná i probudili v Česku a tento měsíc bude kulatý stůl v České národní bance právě k tématu otevírání a uzavírání účtů. Já jako protože bych chtěl být strašně pozitivní, tak bych chtěl jako věřit, že se tady chyteme za nos a české banky
tady budou schopni podpořit tady ty lokální projekty, které mají minimálně regionální nebo některé i globální přesah. Nicméně už jsem v tom sektoru nějakou chvilku, takže jsem jako realista, bohužel si myslím, že možná budeme se asi muset počkat na něco, co se vymyslí na ty evropské úrovni. Mluví se o PSD 3, kdy licencované subjekty by mohly mít přístup právě přímo k té platební infrastruktuře, to znamená, že by se trošku narušil monopol těch bank, to znamená těch, který vám tento přístup vlastně umožní. Takže těžko říct. Všichni si to přejem, takový ten krásný slunný den, jako je dneska, když přijdete jako kryptopodnikatel do banky a tam vám prostě za 10 minut otevřou účet a pak budou ty další slunné dny, kdy vám ho taky jako nezavřou. Já si teda myslím, že spíš se dočkáme toho dne, kdy ta banka začne nabízet, jak jsem říkal, nějaké ty kryptoslužby ve svém podání sama. Ale jako jestli v něčem vidím aspoň nějakou naději, tak je to v tom, že ta MiCA přece jenom bude jako celoevropská regulace, ta takzvaná jako pasportizace, což je vlastně způsob, kterým se na základě jednoduché notifikace dostanete k tomu, že můžete poskytovat v jiném členském státě, než kde tu licenci máte. Tak myslím si, že tohle může být cesta vlastně k rozšíření těch možností na trhu bankovních služeb, respektive k tomu, že budou ať už banky v nějakých zemích, anebo nějací nebankovní provideri, Revolut na tisíc způsobů, ale kteří můžou začít být víc friendly. To znamená takový poskytovatelé, kteří jako využijou té situace jako nějaké svoje výhody, opřou se o to, že tady ta regulace je a vlastně dovedou si to prokopat. Jo? Ale tak trochu jako dneska už nechválně proslula Silvergate Bank v Americe, jo? Ta vlastně touhle cestou se snažila jít taky. Takže u českých bank nic moc nečekám, ale myslím si, že by to mohlo být v rovině jako celoevropské, možná i za hranicemi Evropy. Já možná takhle nekončíme jenom negativně, jenom vlastně nějaký aktuální stav v České republice, že úplně se nám ještě nedaří najít, řekněme, společnou řeč s těmi největšími bankovními ústavy, ale jak všichni dobře víte, tak dnes vlastně celý ten český kryptoměnový sektor funguje na v základě spolupráce a partnerství s kampeličkami, takže řekněme, že ty nejmenší, ty malí hráči z těch tradičních financí, ne, že by se probudili, ale vidí tam příležitost, takže i z toho důvodu vlastně my dneska tady můžeme a naši členové nabízet služby v korunách pro vás nákup a prodej krypta. Ještě doplním, já to teda hodím zase do té špatné, do té negativní roviny na závěr, ale takový negativně pozitivní. Co je ještě cesta, je spíš otázka času, než se stane, teďka už se nějaký kroky podnikaly, tak je jít cestou žaloby na tu banku, která vypovídá účet, protože jo, je to na toto prosoudit, ale ten základ tam je v tom minimálně, že ty banky diskriminují na základě podnikání, který ten daný subjekt dělá té sféry a zároveň, když vezmu, že Rajfka sama plánuje nabízet krypto, tak je to minimálně nějaká nekalosoutěžní praktika, když vypovídám účty a zároveň sám ve stejné sféře chci podnikat. Další téma, my už jsme ho tady celou dobu tak jako oťukávali okolo, nějaký geopolitický shopping, protože teďka mám Českou republiku, MiCA bude platit v celý EU a stačí, když si získám tu licenci v jakýmkoliv jiným státu, to znamená, že první otázka je, vyplatí se to vůbec dělat v Čechách, jak to bude probíhat v Čechách a vlastně nestratí Česká republika ještě něco dodatečně tím, že prostě půjdu, nevím, získat licenci do Itálie, protože tam bude rychlejší, nebo se budu mít moc tím domluvit? No já myslím, že ztratí, že pokud se tady k tomu budou lokální politici a regulátoři stavit zády, že my to vidíme už historicky, tady se přijímají řešení taková, která jsou ultrakonzervativní, které jsou papištější než papež, mnohem striktnější, než ta direktiva sama jako žádá, a fakticky tím ty podnikatele vyhání. Tady jako fakticky moc neexistuje fintechový sektor, takový, který existuje v Británii, ve Španělsku, ve Estonsku, kdy se vyvíjí nějaký inovativní produkty ze stran financí, protože tady tomu prostě není fanděno. Tady máme velké banky, které řídí všechno a
A tudíž se bojím, že pokud to bude tak i v kryptu, mohli jsme tomu jít naproti, například přijetím toho časového testu na zdanění, že kdyby jsme byli jedni z prvních, přitáhli bychom sem bohatý lidi z krypta, kdyby jsme měli proaktivní regulaci, co se Miky týká, že to znamená, že ty prováděcí předpisy by byly takový, aby fandili tomu podnikání, aby byly vytvářeny ve spolupráci s těmi podnikateli a ne úředníkem od stolu, který tomu nerozumí, tak bychom tady mohli přijmout podnikatele i odinut, kteří by mohli tady se vytvořit v Praze hub Web3, o čemž si já osobně myslím, že má obrovskou budoucnost. Jednou se v tom budou točit miliardy až stovky miliard peněz, protože ta technologie je natolik inovativní, že ten TradFi, který funguje fakticky na mainframech ze 70. let, nemá šanci tomuhle konkurovat. Takže pokud Česká republika zaspí, tak to, že jsme tady montovna a dělníci pro západní Evropu, tak tím zůstaneme, protože pokud tady existuje nějaký nový trend, kterou my bychom se mohli uchopit a z téhle situace nějaký levný námezní síly se posunou do inovativních produktů. A znovu opakuji, finance jsou ten vůbec nejziskovější sektor ze všech a kapitál vůbec řídí celý kapitalismus. Je tady nová technologie kapitálu, pojďme se toho zhostit, nebojme se toho, je to vidět, jak prostě v Americe, když tam mají své problémy, ale aktuálně třeba Hongkong, Singapur, všude se tomu věnují, Švýcarsko, Lichtensteinsko, tyhle progresivní země ví, že tady prostě jde ten směr, takže pokud díky našim politikům a regulátorovi my to uděláme špatně, tak nás to poškodí na mnoho let dopředu. Chtěl bych tomu trošku optimisticky, jak jsem vlastně mluvil o té konferenci v tom Senátu, tak si právě myslím, že už jako nastal u nás takový budíček, možná i s ohledem na to, jaká je nějaká makroekonomická situace naší země, takže minimálně ty politici a řekněme nějaký, nechci říct, že všichni, ale někteří úředníci už na, řekněme, vysoce postavených místech, co to náměstci nebo přímo sami ministři, jako vidí, a co tady vzniklo, ne jako za pomoci státu, ale spíš navzdory historicky, že ten segment opravdu tady máme jakoby značně rozvinutý a už opravdu záleží čistě jenom na tom veřejném sektoru, jestli ho tady bude chtít mít, anebo ho fakticky jako svým chováním vyžene. Já se pořád snažím a věřím tomu, že se nám povede to tady zachovat, že ty pravidla tady nastavíme důstojně. Mojí ambicí teda je, aby ty pravidla tady byly u nás nejlepší v Evropě. Samozřejmě to nemůže zůstat jenom upřání, musí se to propsat i do zákonů, respektive i do vynucování těch pravidel. Ale ten prostor tady stále je. Právě Mika, její schválení je takovým pomyslným odmáváním závodu, kdy teď opravdu všechny členské země Evropské unie se budou snažit ty biznesy přilákat. A já vnímám tady z českých firem, ze zakladatelů, že jsou patrioti, nechce se jim odcházet, ale pokud nebude zbytí a na konci dne vyjde, že je lepší to provozovat z jiný země a poskytovat tu přes tu pasportizaci, tak jim samozřejmě nikdo nemůže bránit. To jsou specifika svobodného volného trhu a společného trhu Evropské unie. Jo, jenom doplním k tomu Senátu. Mě ten přístup ČNB, co tam byl prezentovaný, tak přišel trochu vtipný, to je taková historka, nevím, jestli jste koukali na záznam, tak nepamatuju si jméno, člověk z ČNB, možná mě doplníš, Františku. Jan Procházka. Přesně, tak vystoupil a říkal, vy máte problém s bankovníma účtama, zajímavý, když jste takovej skvělý sektor, který má tolik peněz a je tak strašně perspektivní, tak myslivci mají vlastní pojišťovnu Halaly a když si to můžou dovolit myslivci, proč si nezaložíte vlastní banku, jo, s takovým jako lehkým úsměškem na rtu. Na otázku, jestli by ČNB na takovou banku dala licenci, tak jako, tam už jsme ano neslyšeli, takže za mě já tam vnímám spíš jako velký skepticismus, co se týče České národní banky. Jo, já jenom možná k tomu bych dodal, jo, že prostě před pár lety, kdyby tady někdo tvrdil, že se budou bavit ministři na nějakým veřejným plénu o kryptoaktivech v Senátu nebo v poslanecké sněmovně, tak si klepe na čelo, stalo se to.
pan Procházka z České národní banky, je to jeho názor, popravdě je to názor člověka z České národní banky. My se prostě snažíme o to, aby to prostředí tady bylo co nejlepší, pokud se ČNB k tomu bude chtít připojit, tak jenom dobře. Pokud ne, tak to je možná už otázka jako fiskální, protože jako asociace jsme měli možnost se podílet čísly, protože ten přehled za trh máme a ta studie od Lukáše Komandy, ty čísla opravdu jako byly neuvěřitelné, že pokud se tady na to takzvaně jako vybodneme, tak tady nenávratně v průběhu dalších 10 let se ztratí 250 až 320 miliard korun, což teď, když se jako rozpočty lepí po desítkách miliard korun a zjišťuje se, jaký investice škrtnout nebo ne, tak možná ten přístup k tomu kryptu bude i tohleto optikou trošku jiný. No, jako kluci prezentují takový ten jako vlastenecký pohled na věc, který jako maximálně sdílím a snažíme se to podporovat taky. Já dodám ten jako reál biznisový pohled, jo, jako z pohledu prostě toho kryptopodnikatele, jako chtě nechtě ta Mika přináší nutnost dívat se na ten jako biznis vlastně nově jako ze dvou důvodů nebo ze dvou pohledů. Jednak je prostě rozlížet se po té Evropě a vlastně dívat se na to, kde to opravdu jako reálně bude dávat smysl. Jo, to neznamená, že pro každého musí být výhodnější to dělat jako jenom v Česku nebo jenom jinde. I podle těch jednotlivých typů těch providerů se to samozřejmě může jako ve finále lišit. A nejenom jako na začátku při tom licencování, ale pak je jakoby i otázka třeba toho dohledu, jo, který budou ti jednotliví národní regulátoři vykonávat, jak se v uvozovkách bude pod kým žít. Jo, že když sice budu mít českou licenci, ale zjistím, že prostě to jako nesnesitelné nebo jako z hlediska nákladu na to compliance neúnosné, jo, tak je pak jako otazník, jestli jako nebude lepší si to vyřídit někde jinde a vlastně dostat se pod tu regulaci jinou, jo? To znamená založit si v podstatě jako novou entitu. No a druhý rozměr je potom ten multioborový, jo? Že jedna věc je jako Mika, druhá věc je, že je tady i DORA jako další nařízení, to znamená nařízení, které víceméně klade požadavky na IT technickou infrastrukturu těch providerů, které jako nejsou jednoduché na splnění, taky budou vyžadovat náklady. No a tohle to všechno vlastně dohromady prostě nově staví ty crypto providery, ty podnikatele před jako nutnost tohle to vlastně vyhodnocovat, pracovat s tím, hledat tu optimální cestu. Což vůbec nebude jednoduché. Jo, prostě je to čas, jsou to peníze, jo, fakt to jako bude náročné, ale musíme s tím počítat. Jo. Na mě už mávají, že máme časový limit vyčerpaný. Chcete na závěr něco dodat? Něco pozitivního, ať tady tu depresi trošku otočíme. Františku, ty jsi na to dobrý. Já řeknu něco pozitivně. Já tak, jak se tady bavíme negativně, já to vidím jako pozitivně. Já to vidím tak, že ty světy se rozdělejí na dva, ten regulovaný a ten neregulovaný. V tom regulovaným je to pozitivní v tom, že ta fáze adopce pro širokou masu se ještě posune dál tak, aby lidi mohli spořit do Bitcoinu, do Ethera, prostě jednoduše do jakékoliv aktiva ukládat své peníze, ideálně to mít s daňovým časovým testem a podobně. Nezmínili jsme tady, že Mika fakticky umožní tokenizaci, to znamená využití blockchainu jako inovativní technologie na obchodování tradičních aktiv, jako jsou akcie, dluhopisy, nemovitosti a podobně. Bude to daleko lepší, daleko efektivnější s přístupem na globální trh, daleko větší finanční trh, obchoduje se to 24/7, je tam super likvidita, jsou to úplně nové nadčasové technologie, to všechno Mika umožní. Ta inovace ovšem bude fakticky mimo ten regulovaný svět. Decentralizované peněženky Web3 nebo lightningové peněženky starém umožní věci, na které Mika nedosáhne a tam se budou dít ty skutečné věci. Vy pak budete moct přecházet z jednoho světa do druhého a kouknout se, jak to vypadá tam za tou zdí. Někdo to porovnával s internetem na konci 90., kdy jste dostali CDčko a modem, to jste zapnuli, tam na vás vyskákalo milion reklam a byli jste v takový uzavřený zahrádce, takový walled garden toho prostě jednoho providera, ale věděli jste, že vám tamhle kamarád řekl, hele, stáni si Netscape, a tak se dostaneš na ten reálný internet. A tak jste se vlastně jako podívali mimo tu zeď a tam se děly ty skutečné věci, takže já si myslím, že tady to bude podobný. No, já možná se jako vypůjčím citát, že
že jakoby jsme tady nesmutnili a nakonec, že to všechno dobře dopadne a jestli to není dobrý, tak ještě není konec. Takže... to řeknu jednoduše, ať žije Lunar Punk. Ještě tady máme otázky. Ta první bude asi hlavně na Radima. Radime, AML 6. Pokud jsem umělec a prodávám za 1000+ euro své umění, jak mám reálně doložit odesílatele kupce v a priori anonymním prostoru? Ptát se jich je přece nesmysl. No to je jako obecně otázka, jako pokud já mám tu povinnost a funguji v prostředí, kde je ta identifikovaná strana anonymní, tak jako na to není na to žádná jiná odpověď, než je to váš problém. Jo? Prostě jako, je to strašné, ale je to tak. Jo? To znamená, pokud to na mě dopadne, tak prostě se na to ten systém jako neptá. Jo? Druhá věc je, nakolik třeba tazatel je vystavený nějak jako reálnému riziku, nebo nakolik vůbec bude povinná osoba, protože jakožto umělec jako takový, nejsem si úplně jistý, že to na vás jako vždycky dopadne. Ale pokud budete třeba galerie, která prostě je jako nějaký marketplace v této oblasti, jo, tak třeba tak, že prostě budete mít nějakou stránku, kde ten člověk bude muset jako whitelistovat svoje údaje a prostě identifikovat se. Jo, ale i když vezmu, jako celkově tohle berme, že jsou, jako ta technická implementace těch věcí, jako zdaleka není dořešená. Třeba to travel rule, které jsme tady zmiňovali, existují desítky projektů na to, jak zaimplementovat jakoby travel rule, aby mohlo v kryptu jako udržitelně fungovat. Jo? To znamená, to vůbec není jako jednoduchá věc a uvidíme, co vlastně bude ten jako reálný výsledek, ten nástroj, který se proto bude používat. Ale bohužel to vede k tomu, že ne každá ta odpověď jako může být jako uspokojivá. Pratišku, kampeličky, červený výkřičník pro veřejnost. Není to červený výkřičník pro veřejnost pro podporu krypto komunity? Jako, že s ohledem na historii kampeliček. Myslím si, že tam to je směřované. Třeba jako nutný si uvědomit, že historicky kampeličky fungovaly, oni teda pořád fungují po trošku jako jinou zákonnou úpravou než banky. Kampeličky tady původně měly existovat úplně k něčemu jinému než poskytování bankovních služeb. To spíš byla podpora nějaký komunitní nebo nějaký regionální ekonomiky, zemědělců a tak, kteří si společně založí ústav, budou se vzájemně úvěrovat a poskytovat vklady. Dneska ty kampeličky po těch divokých 90. letech se buď už některý transformovali na banky a ty, které zůstaly, tak fungují pod vlastně tou stejnou přísnou úpravou jako banky, ještě s některými omezeními, například ohledně bilanční sumy. Takže ne, takže ty kampeličky z pohledu toho platebního styku a pojištění vašich vkladů fungují úplně stejně jako banka, takže se rozhodně není třeba bát. Super. To jsou všechny dotazy. Děkuju moc. Hlavně tady třem šéfům různých společností za to, že nám sdíleli nějaký insight. Díky vám všem, že jste přišli. Jenom doplním, ono je to všechno řešitelné a veškerá regulace je řešitelná, jenom je to trošku dražší, čím více regulace. To znamená, každý problém je vyřešitelný, jenom je to otázka peněz. Děkuji moc, že jste přišli. Díky moderátorovi. Díky.